Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Dnešní video nebude úplně o elektrických koloběžkách, ale dnešní video bude o sportovních nárancích. Protože v dnešním videu se podíváme na ten asi nejlevnější na trhu, který se snaží imitovat Xiaomi Mi Band 4 a stojí 100 korun. Tak pojďme na to. Úplně na začátek, ten náramek mi právě teď přišel, byl zakoupený vlastně 14. října, odeslaný o něco později a přišel mi dneska 16. v pondělí. Takže řekněme, že doručení od toho objednání je cca měsíc. No a pokud ten náramek bude vypadat dobře, tak máte docela zajímavý tip na velmi levný dárek k Vánocům pro nějakého geeka. Co vlastně chceme od sportovního náramku? Tím, jak používám především Apple Watch, tak ty umí tak nějak jako úplně všechno od trackování polohy, sportovní aktivity, měření srdečního tepu, EKG a tak dále. Ale myslím si, že úplně tou základní pointou sportovního náramku jsou vlastně dvě věci. Za prvé je to trackování nějaké sportovní aktivity, většinou je to chůze nebo běh. Nějak si asi furt nebudu představit, proč trackovat třeba něco v posilu, nějaké posilování, jak by to ten náramek vůbec měl zvládat. A potom tou druhou je samozřejmě přijímání notifikací z vašeho telefonu, abyste nemuseli mít zaplé zvuky. Přiznám se, že od té doby, co vlastně nosil už před x lety první Mi Band 1, tak už od té doby mám vlastně na telefonu neustále vypnuté zvuky a osobně mě otravuje, když telefon jakékoliv zvuky vydává, a že tohle je pro mě i jedním z hlavních benefitů sportovního náramku či hodinek. Náramek, na který se dneska podíváme, se jmenuje M4, a stojí od nějakých 3,50 do 4,50 dolarů. To znamená, mluvíme se opravdu o ceně do 100 korun, včetně doručení, které je u prodejce, kterou máte dole pod odkaze, zdarma. Myslím si, že dost keců. Mě totiž zajímá, jak ten náramek vypadá, je to pořád v obálce, a že se na něj půjdeme mrknout. Sportovní náramek M4, já tady mám ještě otevřenou stránku, co všechno má nabízet, tak nabízí samozřejmě takové ty základní funkce, takový barevný displej, má baterii s kapacitou 90 mAh. Koukám, jestli se nám tady píše, jak dlouho měl vydržet. Nepíše. No, každopádně tenhle ten náramek měl na AliExpressu, má přes 1000 hodnocení. Říkal jsem si, kurňa, tak to je fakticky zajímavý. Pojďme do balení. Krabička je tedy velice jednoduchá, nebo pytlíček, ve kterém to přišlo. Po otevření krabička opravdu zatraceně jednoduchá. Máme tady M4. Smart Heat Rate Bracelet Partner to Monitor Your Health, takže parťák na monitorování vašeho zdraví. Na zadní straně specifikace, tady máme trošičku jinou kapacitu baterie, než bylo uvedeno na AliExpressu. OK, čertovem. No a uvnitř balení vlastně bude asi podobné, jako má Mi Band. Máme tady teda nabíječku, která má takhle konektory. Nevím, jestli může být kompatibilní s Mi Bandem. Pak je tady náramek, ten vypadá, že by mohl být kompatibilní s Mi Bandem. Už na první pošach má o dost, řekněme, tvrdší materiál, než má právě Mi Band. Takže asi bude o něco méně pohodlný na nošení. A samozřejmě manuál, ve kterém máme, předpokládám, i QR kód na aplikaci. To potom, tohle se to nám píše Android i iOS, má to stejnou aplikaci, že to určitě oskouším. A pojďme se podívat na samotný náramek. Je takhle v pytlíčku. Tohle je taková ta asi úplně jako nejobyčejnější čína, co člověk může potkat. Náramek má ze spodu takový černý lesklý plast. Není to nic asi, z čeho by měl být člověk odvázaný. Vidíme tady senzor srdečního tepu. Bude samozřejmě hodně zajímavé, jestli ten senzor nějakým způsobem reálně funguje, nebo jestli je to pouze imitace. Zepředu je folie, takže pryč s ní. Tak, zkusíme, jestli je zaplay. Zaplay teda není. Já si teda připojím nabíječku do powerbanky a používám od Xiaomi. To je nějaká ta jejich pročková powerbanka, která má 20 000 mAh a především je schopná nabíjet velice rychle iPhony, iPady i vlastně MacBooky. No, heleme se. Už mám naběh náramek. Takže zkusíme nic. Když klikám na display, tak nám tak jako divně zešedl. Doufám, že to je vidět. A teď nám ten display úplně pro jistotu umřel. Začíná mít pocit, že ten displej není kapacitní, ale je vlastně řešený formou rezistivního displeje. To zobrazení teda takhle na pohled vypadá naprosto příšerně, když se na to podíváte. Je to prostě jednoduše zašedlý. No uvidíme, jestli se nám nabije a jestli se posuneme někam dál. Tak, já už jsem si stáhl i aplikaci pro ten náramek.
Jmenuje se Fit Pro, ale je to přes ten QR kód, který funguje úplně v pohodě. V té aplikaci je možné třeba i vzdálené fotografování, kdy se zapne foťák v té apce a když zatřesete náramkem, tak se občas spustí odpočítávání. A už konečně. Takže a potom to udělá fotku. Co je poměrně pozitivní, je to, že ta aplikace je kompletně v češtině a můžete si třeba i najít náramek, začne vibrovat a podobně. Takže tolik k tomu, samozřejmě potom tam jsou nějaké údaje, které tam v tuto chvíli ještě logicky nemám. Pojďme se podívat na ten náramek. Já už jsem přišel na to, v čem byl problém. Ten problém byl poměrně jednoduchý a prozaický. Ten náramek totiž nemá dotykový displej. Má pouze dotykové tlačítko, kterým to celé ovládáte. Klikáním vlastně vybíráte možnosti a potom podržením je potvrzujete. Takže probudit. Mimochodem, probuzení to umí i automaticky naklopením. A co jsem koukal, tak to překvapivě dobře funguje. Takže vydám nějakou tu... Jo? Takže úplná pohodička. Každopádně tedy klikem do menu, první state, podržíme. A tady vlastně uvidíme potom, kolik kroků, kolik kilometrů jsme ušli a kolik jsme spálili kalorií. To tam samozřejmě bude, až nějaká ta aktivita proběhne. Druhou volbou je potom měření srdečního tepu. Takže schválně vyzkouším. Teď se nám rozblikala vzadu letka. Já si teda přitisknu na ruku a nechám si změřit srdeční tep. Dokonce by nám to mělo ukazovat i okysličení krve. Přiznám se, že tomuto údaji moc jako za mě osobně nevěřím, ale chce to ukazovat. No, ten tep mu zatím moc nejde, mám to přimáčnuté, jak to jen jde. Doufám, že z toho něco vyleze, než mi ta ruka začne odumírat. Hele, 82 tepů za minutu bych měl mít, no, 82 BPM. Takže zkusím ještě udělat to samé na hodinkách, které jsou schopné to měřit pomocí senzoru EKG. To je senzoravej, co mi vyhodí teď, když použiju ten senzor EKG. Mi ukazují stovku. Poměrně asi odlišný údaj, bych řekl. Ještě jednou zkusím si ty hodinky stáhnout dolů a použít pro ten náramek stejné místo na měření. Takže si tam dám měření srdečního tepu. Tak. A uvidíme, co nám vyhodí za údaj. Hodinky stále měří kolem stovky. Samozřejmě nechci tvrdit, že Apple Watch jsou nějaký, jak to říct, jakože měří 100% přesně, ale asi v tom mají trošičku větší praxi než Číňani, kteří se rozhodli vyrobit prostě jednoduše levný náramek. Ale ta doba toho měření je teda opravdu otravná, musím říct, že to je hodně dlouhý. 72. Dobře, řekněme, že senzor srdečního tepu je asi spíš jenom nějaký blikátko ze spoda, který random jako vypočítává nějakou hodnotu. Co tam máme dál? Dále tady máme sporty, kde máme hezky pěkně běh, skákání, lehy sedy a sporty prostě jednoduše. Ono, jakoby, hezky z toho vyjedete zprávy, tam budou potom notifikace z telefonu, tam v tuhle chvíli není nic. Poslední je více, kde máme potom focení vzdálené, zkusíme to schválně potvrdit. Jestli se něco stane s telefonem, telefon na to žádným způsobem nereagoval. Další je vyhledávání, schéma, to vám ukážu, kde můžete mít buď to právě tohle, anebo takhle větší v dvou barvách. No a to je všechno, přátelé. Takhle všechno, to je to, co ten, samozřejmě restart a odkaz na apku, informace o náramku. To je teda všechno, co ten náramek umí. Já ho začnu nějakým způsobem trošku testovat, abych věděl, jestli umí zobrazovat správně ty notifikace, kolik mi třeba naměří kroků a podobně. Potom samozřejmě záleží i, co nám bude schopná ukázat ta aplikace, jaké množství informací a jaké informace. Myslím, že by to mohlo být poměrně zajímavé. Teď každopádně půjde do nabíječky, no a potom už si ho nasadím na ruku a uvidím, co z ní vymáčknu. Jak už jsem tady říkal, tenhle ten sportovní náramek M4 si můžete koupit na AliExpressu. Doba doručení bylo cca měsíc od zakoupení a odkaz máte přímo dole pod videem. Tak se mějte strašně moc krásně, napište mi do komentářů, co na ní říkáte, no a zase příště. Čau.